Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz. Na dnešní den se těším jako malý kluk. Zima byla dlouhá, dneska je 16. dubna a to znamená zahájení lovu pstruhů na českých vodách. Jedu do Žatce, kde dneska budu zahajovat, chytá tam spoustu mých kamarádů, Petr Čížek, Radek Filip a další. S některými z nich se potkám a snad se dočkám i nějakých těch teček. Dobré ráno, Jakube. Zdravím tě. Čau, já tebe taky. No je to teda masakr, ti musím říct. Jo. No, ty rybáři to rostou jak houby po dešti. To bych zahájená, to si nemůže každý správný struhař nechat ujít. Kde jsem ti místo tam uprostřed, ale bohužel. Já jsem se chtěl zeptat, že jsi říkal, že mi budeš držet místo, tak by mě zajímalo, kde. Bohužel neudržel. Už něco chytili? Byli viděl jsem duháky, že mají, ale my jdeme po těch fotočácích, my jdeme po té původní tečce. Já si myslím, že je úplně zbytečný se tady přetlačovat. Určitě, najdeme si nějaký svůj kousek, nějaký ouplávky a tak. Já věřím, že se nějaký hezký fotočák ukáže. Máme tu kolik? 10 km řeky? Asi tak nějak. Ještě, aby jsme nenašli místo. Tak jdem, moc se těším. Petře. Já taky, jdeme na to. Je lepší, když si takhle popojdeme rovnou níž, ne do většího klidu. Určitě, nebudeme se tam prát někde o místo, najdeme si svoje. A je se zpívá na jedno tajemství v těch ouplávcích. Tohle se mi líbí, tamhle táta se synem, jak ho vede od mala k rybaření, tak by to mělo být. To je pěkný. Tak těšíš se? Určitě, já jsem hrozně. Nadržený malý kluk. Koukám, že tam máš pletenku. Přesně tak. Máš radši takhle pletenku i na pstruhy? Chci to vyzkoušet, ten prut má skvělou akci. Jinak mít nějaký ostřejší prut, co máš ty, tam bych úplně pletenku neviděl. Ale tenhle zkusíme to, vyzkoušíme. No tak budeme mít i porovnání, přesně že? Tak. Ty máš pletenku, já budu mít vlasec. A... Jaký to máš průměr? Ale já tam mám nějakou 16. To je ideální. No. Máme před sebou nádherný úsek ohře. Je tu tak nad kolena maximálně po pás vody, co vidím na ostatních rybářích. Co nás trhají, čím tu začneme? Já bych začal těma plandavkama, ty se nám tady osvědčily. Budeme se s tím hrát, s tím barvou a gramáží a uvidíme, kdo bude úspěšnější. Bezva, tak jdem na to. Jdem na to. Naprostá paráda. První hod letošní sezóny, moc se těším. Máme větší nástrahy, zkusíme chytit něco lepšího dneska. Je tam, ty vole, je tam.
potočák. Já mám radost, jak kdyby chytil 6metrovou arapajmu. Ale já jsem ho viděl na 2krát, jak mi za tou plandou jede. Nejdřív mi do toho drbnul a říkám, že jsem ho ztratil, ne? Tyjo. A pak i do toho stejného místa ho jenom tak pomalinku jsem to vedl a hele, 3 metry ode mě do toho křápnul. A já jsem věděl, že je to velký potočák. No, naprostá pecka. Úžasný. Fakt úžasný. Já mám splněno. Já už nemusím chytit jedinou rybu. Spíš na nástraha. Hezky, gratulace. Jo? Dobře jsem ti poradil. Tohle je sladká tečka. Tohle je ten důvod, proč jsme sem přijeli, víš? Salmoturta morfafario. Hele. Neuvěřitelná ryba. Neuvěřitelný potočák. Nádherný. Změříme ho pro zajímavost. Můžeme. Krásný. Úplně úžasný. Teda, Petře, já jsem nadšený. To věřím. Říkám, takovýhle kdyby byly všude, to je klenot našich vod. Hele, ale v centru města, viď, nakonec. Ty máš otec proslavený. Chmelem a potočákama. To je pecka. Tak pojďme ho změřit, mě zajímá, kolik ho typuješ? 2,40? No, já si myslím, že má přes 40, no určitě. 41? Tak, fešáku, nebudu tě líbat, přes tu roušku by to nebylo ono. Tak čau. Petře, jaký je podle tebe úplně nejlepší způsob tahání tady těch plandavek? Tady ty plandavky můžeme normálně valit skrz vodu. Nemusíme nějak s tím extra pracovat, ale já osobně mám rád, já s tím hodně spíš pracuji jakoby navijákem. Měním rychlost a spíš tou špičkou, jakoby toho prutu, tak si koriguju ten směr, aby to právě jel mezi těma travama a tak. Snažím se to vždycky nahodit na příštím proudem a třeba do půlkruhu, ale hodně třeba i úspěšný je nahodit to po proudu a jen tu plandavku držet, zatočit 3krát kličku a zase držet. No to stopne vždycky jako ten efektivní vynikající rybičky, co se zastaví a zase rozjede, tak to je takový ten spouštěč pro ty pstruhy, kdy to atakujou rádi. Tak co spokojenost? Já jsem naprosto nadšený, Petře. To jsem rád. Doufal jsem, že třeba chytíme jednoho malého potočáka, ale že chytíme takovýhle nádhery, to jsem fakt ani nedoufal, takže děkuju moc. Nemáš být zač. Já se jdu kouknout za Radkem, vím, že ten chytá někde nahoře, tak ti dáme vidět, dobře. jak to dopadly. OK, díky. Čau, mějte. Čau. Pruh města je pryč, už jsme v krásné přírodě. Tady někde by Radek měl kempovat. Projíždíme vyloženě těsně kolem řeky a jsme vlastně už kousek pod Nechranickou přehradou. To tu moc hezký. Tak, Ráďa už je v masce. Nazdar, pane. Koukám, že kaprař se nezapře. Pěkně v biváčku. Hezký zázemíčko, včera jsem se tady zabydlel, ráno jsem si užil pěknou zahájenou a teď je vemu do přírody.
Jsem zvědavý, jestli něco chytíme, úsek je nádherný. To já taky, protože snad nikdy v životě jsem nezažil takový tlak na zahájení pstrojové sezóny jako letos. Zřejmě s ohledem na situaci s koronavirem vyrozilo k vodě asi tak 5krát tolik lidí než normálně. Normálně to bývají davy, teď jsou to super davy, takže všechny místa, co budeme chytat, tak budeme chytat asi tak po 40 lidech. Nebude to jednoduchý, ale zkusíme něco vymyslet. Ale venku je krásně a zapalet pánbůh, zatím jsme zdraví, ne? To je pravda. Tak když něco chytíme, tak je to bonus. Přesně, já jsme na krásný řece. Petr Čížek tě moc pozdravuje. Moc děkuju, jak jste s ním zachytali. Hele, paráda. Chytili jsme krásný potočáky přes 40. 2 velké ryby nám spadly, ale já jsem vůbec takovej masakr nečekal. Já jsem myslel, že chytíme nějakýho duháka, možná jsem doufal v malýho potočáčka, ale prostě potočák přes 40 z Čech, tak víš, jak to je. Super ryby, škoda těch spadlých, ale potočák na 40, kde to chytneš dneska, no. To je pro lidi, co chodí na normální pstruhovky, na menší potoky, v podstatě životní ryba. To je unikát, super, gratuluju. Chytali jsme jinak na plandy. Co jsi připravil sem? Já jsem si připravil taky různé věcičky, se kterými běžně chytám. Já se při běžný přívlači snažím zaměřovat na větší ryby, takže budeme chytat zase na plandavky, ale o něco větší. A hlavně si ukážeme, jak chytat s hauserovým peříčkem. Hauserovo peří, to je super. To není úplně propálená nástraha, viď? Každý to nezná. Bylo by fajn, kdyby si ukázal, jak se to hauserovo peří vůbec nastražuje. Určitě, ukážeme si. To nastražení je v podstatě úplně jednoduchý. Já třeba při chytání s hauserovkama vůbec nepoužívám trojháčky. Používám hauserovky navázané na jednoháčkách. Velikost zhruba 2. Něco takového. Aha. A to nastražení je takový, že si vlastně provlíkneš, utrhneš si vlasec, nedáváš tam žádnou karabinku. Kolikátku vlasec používáš? Používám 16, někdy dokonce 18. Na menších potocích se běžně používá 12, 14, ale Ohře je velká řeka, kde jsou o něco větší ryby. Musíme počítat s tím, že tady můžeme trefit skutečně velkého potočáka, skutečně velkého duháka. Z Nechranické přehrady sem padá poměrně dost klasických dravců. Navíc je tady hodně lakušníků, tak já potřebuji mít něco, co mi třeba pohne i s tou trávou ve chvíli, kdy tam uváznu. Takže vůbec se nebojím silnějších vlasců, byť jinak bych ho tam dal podstatně jemnější. Tu hauserovku nastražíme tak, že si vlastně vlasec provlíkneme tady tou olověnou trubičkou, kterou má, a pak neuděláme vlastně nic jiného, než že si chytneme konec toho vlasce, který nám prošel, vyndáme si jednoháček, já hauserovku nikdy nepoužívám s trojháčkem, dávám k tomu jednoháček, ten trojháček mi přijde při struhařině dost brutální. Taky to určitě líp prochází těma trávama, ne? Rozhodně, ten jednoháček. Mnohem méně se přitom vázne. Provlíknu očkem háčku, 6x, 7x omotám, nasliním a vlastně jednoduchým uzlem klinč zatáhnu. Jasně. Tam do pusy zatáhnu. Odkousnu přebytečný konec vlasce. Jasně, domrvíš si zuby, jak jsem si domrvil já. To jsme na tom úplně stejně. Já jsem kdysi na moři překousával fluorokarbon a nebyl to dobrý nápad, takže už jeden zub mám rozlomený. A v podstatě, tak jak je ta hauserovka potom na té trubičce, tak já vlastně tu trubičku dotáhnu k tomu háčku. Ten háček krásně vychází skoro na koneček toho peří. Když ty záběry od těch pstrů jsou opatrnější, tak mám pokrytou vlastně i tu zadní část nástrahy. Takhle vypadá připravená hauserovka. Ty hauserovky mám navázaný o něco větší, než se běžně používají. Právě proto zase, jak jsem říkal, že se snažím zaměřovat na větší ryby i na pstruhovkách. Tak jak to uděláme? Budeme chytat každý něco jiného, nebo zvolíme stejnou nástrahu? Já bych určitě, i vzhledem k tomu, že to zahájení už poměrně pokročilo, opravdu ty ryby jsou ochytaný, je dobrý s těma nástrahama experimentovat, tak navrhuji, aby jeden z nás používal o něco větší plandavku, než jste zřejmě používali dopoledne, druhý používal hauserovku, a když budeme na místě, kde budeme cítit, že ty ryby můžou být a potřebujeme tam zkusit něco jiného, tak můžeme nastražit třeba i gumičku, můžeme dát menšího oblírka, budeme v podstatě se rozhodovat podle situace, ale základní nástrahy pro nás budou
hauzerovo peří a plandavky. Máme nádherný 4 hodiny chytání před sebou, tak jdeme na to. Jdeme bojovat. Jaký je, Radku, hlavní rozdíl ve vodění nástrahy, i co se týká plandavka versus hauzerovo peří? S plandavkou se dá pracovat, ale udělá ti skvělou práci už jenom ve chvíli, kdy budeš rovnoměrně přitahovat. Samozřejmě můžeš ji nechat propadávat a vyvolávat kontakt ze dnem, ale hauzerovku já mám třeba rád i kvůli tomu, že je to skutečně nástraha, kterou musíš aktivně vodit. Nahodíš ji, v podstatě pořád souvisle přitahuješ navijákem, točíš kličkou a přitom podsukáváš špičkou. Je to většinou relativně, tu nástrahu vodíš rychle. Plán je takovej, že by si měl tu nástrahu vodit těsně nad těma travama, které tam jsou. Ohře už v tuhle chvíli, přestože je polovina dubna, je plná tráv, takže my se snažíme jí vodit ve sloupci, kousíček na něm, tak aby pstruh, který se většinou kouká k hladině, je připravený tam něco sebrat, tak mohl na to reagovat a vyvolali jsme záběr. No, nádherná ryba, Radku. Moc pěkný potočáček. Potočáčkama jste začali a krásným potočákem dneska skončíme. Jo. No, jak to vidíš, to vyhodnocení hauzerovo peří versus plandavka? No, celkově jsme si dobře zachytali. Na plandavku dopoledne vám chodili hezký potočáci. Teď odpoledne jsme nasadili hauzerovku jako novinku. Bylo to cílený spíš na potočáčky, ale věděli jsme, že je to dobrá nástraha i na duháky. Duháku jsme na ně nachytali poměrně hodně a řekl bych, že celkově odpoledne fungovala spíš ta hauzerovka. Každopádně jakýkoliv potočák z českých řek mě dělá vždycky obrovskou radost. Je to takový jako, že víš, že ten souboj ještě není pro ty potočáky ztracený v těch našich vodách. To je pravda. Mají těžký život s těma kormoránama, vidrama, norkama, čápama, takže si běž. A bylo to fajn, Radku, krásný. Pecka, díky moc za nádherný den. Já děkuji, byla to paráda a budu se zase někdy těšit. No, my se příští týden uvidíme zase někde a s někým u vody. Petru, zdar. Ahoj. Super. Je pěkný spadnul, tyjo, tak to zachraňuješ. Držím tě. Já jsem taky spadnul, já se musím přiznat, já jsem si utopil mikrofon, protože jsem hned dalším hodem měl rybu a samozřejmě bohužel jsem nevěděl, že je tam velký šutr, takže jsem si pěkně utopil port, takže musím mluvit na ten Petra. Ale tyhle ty ryby za to stojí. No, každopádně.
Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz.